Tak, teď provedu zahařovací test zesilovače. Mám ho napájený 2x35 V ze spínalýho zdroje. Jako zátěž mám rezistory s puštěným chlazením 5 ohmový. Tak, budu tam pouštět signál ve smyčce 20 Hz až 20 kHz. Ta smyčka bude trvat 2 vteřiny. Amplituda bude vstupní 1,6 V. Tak, klidový proud mám nějakých 110-120 mA. Mám tady puštěný větrák na chladič a zatížení bude nějakých 47 W. A tady mám takhle osciloskop, kde mám puštěnou FFTčko a uvidím ten kanál. Takže já pustím kanál 1. Tak, teď jsem pustil klasický sinus. To mám nějakých 100 Hz. A pustíme tu smyčku. Tak, odběr mi vstoupil na nějakých 1,5 ampéry. A tady takhle to vypadá. Takže napětí RMS je něco kolem 15 V. Peak to peak nějaké 44 až 46 V. Jo, a frekvence mi jede ve smyčce. Dvouvteřinový. Ty to nechám nějakou dobu běžet. Uvidím, co mi udělá v podstatě zahřátí. Jo, to pořád jenom na těch 35 V. Jo. Plus minus 35, to znamená 70. Uběží to potom na plus minus 50, to znamená 100 V. Na tom si budeme moct dovolit jakoby daleko vyšší vstupní amplitudu. Tak po několika minutách pořád všechno stejný. Odběr 1,5 ampéry. Osilovka vypadá pořád stejně. Tady už se mi to trošičku lehce zahřálo, ale díky tomu ventilátoru je to pořád úplně v pohodě. Na zátěži mám to taky tak lehce zahřátý. Takže to vypadá jakoby velice stabilně. Já teď zkusím vypnout v podstatě po tomhletom testu signál a koukneme se, co nám udělá klidový proud. Já vypnu ten kanál. Jo, teď už se nám klidový proud by se nám měl vrátit na nějakých těch 120 mA. No, že jsme zpátky na 120 mA.